Tak, takže dneska budeme pokračovat druhou polovinou přednášky o podobnostním vyhledávání. Minule to byly deskriptory a modelování vůbec toho té semantiky mezi deskriptory a podobnostní funkce. A dneska si teda budeme říkat o těch podobnostních funkcích, když už ty deskriptory známe. Takže samozřejmě to kopíruje tu strukturu těch deskriptorů, takže pro vektory musí být vektorové podobnosti, pro sekvence sekvenční a tak dál. Takže to vlastně bude na to namapovaný, ale dneska si jako rozpitváme vlastně zase zpátky přes ty vzdálenosti vlastnosti těch deskriptorů, co se vlastně od nich předpokládá, respektive co je vhodný modelovat třeba vektorama a co v těch vektorech, jak chápat ty dimenze ve vektorech a tak dále. No, takže tohle už jsem říkal, zopakuju, když modelujeme podobnostní model, máme tam deskriptory a tu podobnostní funkci, rozhodujeme se nebo designuje se celý ten model tím, že se ta logika, která má vlastně být semantická při tom vyhledávání, tak je potřeba jí dát vlastně do toho deskriptoru i do té vzdálenosti. A říkali jsme si, že pokud to jde, tak nejjednodušší je tu logiku, tu semantiku přímo zahrnout do toho deskriptoru, pokud to jde. To je ten klasický příklad Bag of Words, kdy jsme schopni definovat slovník, což je nějaká kanonizační struktura, do které se vlastně odkazuje ten potom vektor nějakýma kvantama, nějakýma frekvencema. Měli jsme tam frekvence termů v dokumentech, v kolekci, tak obecně ten slovník je jenom jeden příklad toho, že máme nějaký referenční systém nebo nějaký slovník nebo nějakou kanonizovanou strukturu a ten deskriptor je potom vysokourovňový, protože už jakoby reprezentuje featurey na vysoké úrovni. Například jsou to slova, nebo jsou to ty vizuální slova, nebo a tak dál. A ta samotná vzdálenost potom už jenom agreguje lehce tady ty vysokourovňové statistiky a tím pádem může být levná na spočítání a je to vlastně win-win strategie. Je to levný a navíc je to vysokosemantický. Pokud tohle nejde, tak si musíme vystačit s nízkourovňovým deskriptorem, s nějakou prostě extrakcí, která reprezentuje nízkourovňový feature z toho daného objektu. A abychom dosáhli nějakého rozumného vyhledávání, tak vlastně ta logika se musí do značné míry přesunout do toho výpočtu té vzdálenosti. No, takže tohle není ani tak otázka volby, že by si někdo řekl, tak udělám hloupý deskriptor a chytrou vzdálenost, jako spíš nutnosti. Ten feature extraction proces, o kterém se bavíme, tak je z podstaty té domény nebo toho problému nějak omezený a je to taková štafeta, že jo? Co se podaří dát do deskriptoru, tak se podaří a pak to může zachránit ta vzdálenost, pokud je pořád ten deskriptor vlastně nízkourovňovej. Když to vezmeme na nějaké škále, tak samotný ten raw objekt, třeba obrázek, je super nízkourovňový, protože tam jsou jenom pixely, začínáme s pixlama. Ten feature extraction vlastně z těch pixelů vyrobí něco, co je trochu víc semantického pro vyhledávání, ale můžou to být jenom zase statistiky na těch pixlech. A nebo to už můžou být i kategorie, a ty jsou vysokosemantický. A vlastně skončíme tady z úrovně úplně nestrukturovaných dat na úrovni částečně strukturované semantiky a ta je potřeba zase dál zpracovat a tam už máme tu vzdálenost. A nebo musíme mít samozřejmě pipeline těch feature extraction kroků, kdy na konci z toho vypadne něco lepšího, ale o tom se teď nebavíme, předpokládáme, že už jsme vyextrahovali, co šlo a dál už s tím nejde nic dělat. Tak tohle je jako náš deskriptor, s kterým pracujeme. No a tam samozřejmě je to méně výhodný, protože jednak ta vzdálenost musí být komplexnější, musí dělat nad těma nízkourovňovými deskriptorama víc operací, všelijaky zarovnává a tak dál. A tím pádem je to taky výpočetně dražší a tím pádem pro databázové zpracování je to horší.
Tak, to jsem řekl z minula. Teďka, když se vrátíme k těm samotným vzdálenostem, který uvažujeme, tak jak jsem řekl minule, tak 90% problému se modeluje ve vektorových prostorech, a to ještě v podstatě v minkovského nebo v euklidovském rovnou vektorovém prostoru. Minkovského vzdálenosti jsou LP vzdálenosti, kde P je nějaký číslo větší než 1. Pro dvojku je to euklidovský prostor, známe jednoduše, to P vlastně že jo, jsou mocniny a odmocniny, mocniny rozdílu na dimenzích a odmocnina potom té sumy nakonec. Takže že jo, pro dvojku je tohle odmocnina a tady jsou to mocniny dvojky a tam může být i libovolný jiný číslo větší než 1. Jak se to liší, proč mi tady třeba trojku nebo přímo pětku nebo co, tak samozřejmě to může mít jako významy v různých doménách. Když si to nakreslíme jenom jako bez nějakého problému, jenom geometricky, jak to vypadá, tak pro jedničku vlastně koule toho dotazu nebo koule regionu obecně v prostoru L1 vypadá jako takovýhle diamant, protože když se na ten vzoreček podíváme, pro jedničku tady odpadají ty mocniny, tak se vlastně odečítají ty dvě souřadnice v té příslušné dimenzi od sebe, vede se jich absolutní hodnota a sčítá se to po všech dimenzích. Takže v podstatě se chodí po pravoúhlých úsečkách. Takže to vlastně, taky se tomu říká Manhattan distance, právě proto, že se může chodit jenom takhle pravoúhle a vlastně to připomíná chození v ulicích Manhattanu, které jsou všechny pravoúhlí, je tam síť pravoúhla, takže Manhattan distance. A taky tím pádem, když bychom chtěli po takovéhle, přes takovouhle vzdálenost nakreslit kouli, to znamená mít střed a poloměr a všechny body, které jsou na vzdálenosti od toho středu k tomu poloměru, tak to bude takový ten diamant. Pro euklidovskou vzdálenost je to normální koule, nebo ve 2D je to samozřejmě kružnice, která je prostě takhle. Pro ty větší čísla, než je dvojka, jako to vlastně směřuje ke čtverci, který má víc nebo méně kulatý rohy. Začínáme z koule u L2 a končíme u úplného čtverce v L nekonečno a všechno mezi tím je víc nebo méně čtverec podle toho, jak víc nebo méně je to P. Taky tady vidíme, že vlastně ty data, aby jsme viděli, jaký to má efekt na dotazování, tak data, to jsou ty objekty O1 až o kolik, O5, O4, tak jsou úplně stejné ve všech případech. Dotaz je taky stejný ve všech případech, poloměr je taky stejný ve všech případech, ale vidíme, že pro různý P ten region dotazu obsahuje různé objekty. No, takže třeba tady pro L1, L2 to máme stejný, ale dejme tomu L5 už má navíc O4. Takže vlastně jakoby ten týž dotaz s těma týž datama, ale jenom změníme tu metriku, tak změní i ten výsledek se toho dotazu. Tak, co je důležité si uvědomit, že vektorové podobnosti LP vzdálenosti nepracují s korelacemi mezi dimenzemi. To znamená, předpokládáme, když tohle modelujeme, tak předpokládáme nezávislé dimenze, protože co se dělá? Vlastně se tady odčítá jedna dimenze, nebo ta samá dimenze v obou dvou vektorech, který porovnáváme. A jako salamovou metodou všechny ostatní dimenze k té jednotlivé nepřispějou. To znamená, nemůžeme předpokládat, že jedna dimenze přispívá do nějaké druhé. Není tam žádný crosstalk takzvaný, že by dimenze 1 byla podobná dimenzi 2 víc než dimenzi 3 třeba. Že by tam to pořadí těch dimenzí nějak korelovalo se semantikou. Prostě, že by ty dimenze byly nějak překrytý, ten význam. Takže máme čistě nezávislé dimenze, je to prostě jenom konkatenovaný nějaký feature, který spolu vůbec nesouvisí a když se měří podobnost, respektive ta vzdálenost, no tak se na těchto jednotlivých feature, které jako jsou ty samé, tak se udělá ten rozdíl a pak se jenom úplně tupě posčítá přes všechny ty složky tenhle rozdíl a to jsou minkovské vzdálenosti. Takže tohle je dobrý vědět, když se modeluje ten problém a ten vektor, který vstupuje do toho problému, by neměl tuhle vlastnost nezávislých dimenzí, tak pravděpodobně minkovské vzdálenosti nebudou moc dobře fungovat, nebo budou nějaký baseline, který není úplně dobrý, protože to tady je vidět, se předpokládá ta salámová metoda nezávislých dimenzí. Na druhou stranu výhoda je, že to je levný, tím, jak se to nestará o ty ostatní dimenze, tak je to lineární z dimenzí, prostě se to projede jedním forcyklem a je to spočítaný. A taky je to pro P větší než 1, je to metrická vzdálenost, takže se s tím potom jde
dobře poradit při indexační fázi, kdy je potřeba, máme těch dat hodně, potřebujeme zaindexovat, hledat v tom rychle, tak tím, že to je metrika, tak to půjde. Tak, kosinová vzdálenost, to je další vektorová vzdálenost, která se používá zrovna v tom back of features modelu, nebo vektorovém modelu, když jsme se bavili předminule. Jak jsme si tam ukázali, v podstatě to je normovaný skalární součin a buď teda můžeme mít rovnou tu kosinovou míru, nebo její vzdálenostní verzi, to znamená jedna minus ta podobnost kosinová, což není metrika, je to jenom symetrický, ale jde z toho udělat vyloženě metrika, respektive pseudometrika, jako úhlová vzdálenost. Prostě já můžu měřit přímo úhel mezi dvěma vektorama. Tady mám teda přímo dotaz, že jo, dotaz daný zase Q a rozsah na všechny strany, tak v tomhle případě doleva doprava. A ten úhel, konkrétní úhel vlastně můžu chápat, nebo je to vlastně vzdálenost. Můžeme si to představit jako euklidovskou vzdálenost po povrchu jednotkové koule vlastně. A dá se spočítat jako arcus cosinus, když je to kosinová míra, tohle je kosinus toho úhlu, tak arcus cosinus je přímo ten úhel. Zase vlastnosti, to už jakoby víme i z vektorového modelu, kosinová vzdálenost je robustní vůči magnitudě, měří se jenom úhel, nezohledně se velikost toho vektoru, ale jenom úhel. Je to v podstatě strašně podobné euklidovské vzdálenosti, protože se to normuje a jak jsem říkal, je to vlastně vzdálenost po povrchu jednotkové koule, takže když bychom měli normovaný vektory a měřili tam euklidovskou vzdálenost, tak je to vlastně z hlediska podobnostního vyhledávání ekvivalentní kosinové vzdálenosti. Protože akorát bychom tam nechodili po tětivách, ale po těch obloukách na té kouli, ale z hlediska uspořádání k dotazu je to samé. Zase je to levný, zase jenom jedeme for cyklem přes dimenze a akorát tady násobíme, nesčítáme. A jak jsem říkal, může to být nemetrický anebo pseudometrika. Pseudometrika znamená, že tam nefunguje reflexivita, protože můžu mít dva různé vektory s nulovým úhlem, tím pádem je tam nulová vzdálenost, ačkoliv ty dva vektory jsou různý, tak proto to je pseudometrika. Tak, takže to kosinová vzdálenost. Potom další jsou nemetrické verze minkovského vzdálenosti a těm se říká fractional LP distances. Vlastně, že jo, zlomkové LP vzdálenosti, kdy je to úplně ten samý vzoreček, akorát to P je menší než 1 a tím pádem vlastně dostaneme opačný efekt. Jo. Když třeba vezmeme P polovinu, tak místo, abychom uvnitř tady toho, té sumy mocnili na druhou a venku odmocňovali, to je naopak, tady odmocňujeme a na konci to mocníme na druhou. Takže to je prostě úplně prostě inverzní. Co z toho dostaneme, tak jak jsme tam kreslili ty koule, tak tady bude koule ve tvaru hvězdy. Připomínám, koule je jenom jakoby metapojem toho, že chci všechny body v konkrétní určité fixní vzdálenosti od středu, tak tady nám to bude kreslit takovouhle hvězdu. A to lze ale jednoduše dokázat, že takováhle vzdálenost už není metrika, neplatí tam trojúhelníková nerovnost, protože když vemu, že ta koule je jednotková, znamená vzdálenost ke všem těm bodům na tom okraji je jedna, tak když je takhle uspořádám, tak tady budu mít trojúhelník, respektive netrojúhelník jedna, jedna a tady jednička bude jenom sem a tady bude jednička jenom sem a mezi tím je místo, takže tam neplatí trojúhelníková vzdálenost. Takže to je nemetrika. Pořád je to levný, pořád je tam ten forcyklus, to vyplývá že z toho samotného vzorečku, furt toho samého. Ale co je tam jakoby výhodný, proč bychom vůbec měli takovýhle vzdálenosti uvažovat pro nějaké vyhledávání, tak je jistá robustnost chování, když to teda takhle budeme interpretovat. Pochopitelně, to je všechno relativní. Ale když budeme předpokládat například takovouhle situaci, že máme vektor x, vektor y, který jsou tady schválně jako zobrazený jako histogramy, ale prostě ty sloupečky jsou jenom čísla, prostě tady je malý číslo, tady je velký číslo, na vektory máme dva. A budeme předpokládat, že tady ta vysoká hodnota v tom vektoru y je prostě špatně naměřená, je tam nějaký šum, nějaká třeba senzorová vada. Tak v takovém případě, co se stane, když vezmeme metrickou vzdálenost nebo nemetrickou. Jo? Ty dva vektory jsou vlastně velmi podobné až na tady tu šumovou vzdálenost. A když vezmeme normální L1 vzdálenost, tak
vlastně děláme rozdílový vektor těchto dvou, dostaneme tohle a ten šum se tam hodně projeví a je tam vlastně obrovský šumový rozdíl, který v podstatě má zásadní vliv na celkovou tu velikost vzdálenosti těchto dvou vektorů. No, tady vidíte, že tady to jsou jakoby malý rozdíly a tenhle je najednou obrovský. Takže když se to celý zagreguje v té sumě potom, tak tohle třeba dělá třetinu celé té vzdálenosti. No a protože tohle jakoby je chybová hodnota, která tam neměla být, měla tam být třeba zase takováhle malá, tak nám vlastně jakoby hodí ty dva vektory od sebe a oni by vlastně měli být vyhodnoceni, že jsou podobný a chtěli bychom chování, který je robustní vůči tomu šumu. No a tady ty metrický vlastně tohle mi nesplňují, protože mi to tam proporčně normálně lineárně zachovají ten šum, tak jak vlastně se tam vyskytl. No a to je právě příležitost pro nemetrický tady ty frakční vzdálenosti, protože tím, jak se tady uvnitř nemocní, ale odmocňuje, tak se mi vlastně ten šum v tom rozdílovém vektoru nebude umocňovat, ale odmocňovat. No a dostaneme ho vlastně sice pořád největší, protože samozřejmě je to monotónní funkce, ta mocnina i odmocnina, ale proporčně bude výrazně menší, než když se s tím nic nedělá, nebo když se to mocní. Takže v tomhle případě ano, i v tomhle případě ten šum ty dva vektory jako tlačí od sebe, dělá velký rozdíl tady v té dimenzi, ale je to výrazně menší míře než v těch ostatních dimenzích a tím pádem tenhle objekt Y vzhledem k objektu X může být daleko blíž přes nemetriku, než by byl relativně samozřejmě vůči jiným objektům, než by byl přes metriku. Takže tohle je ten, jak jsem už o tom mluvil minule nebo předminule, tohle je ten důvod, tohle je v praxi technicky ta robustnost, která se projeví už na úrovni vlastně třeba jenom rozdílu vektorů. Tak, další vzdálenosti vektorový, který ještě nepředpokládají korelace v dimenzích, tak je první z nich je, nebo jedna z nich je vážená euklidovská vzdálenost, což je normálně euklidovská vzdálenost, akorát se tam přidá ještě váha, která umožňuje rozlišovat důležitost jednotlivých dimenzí, pokud máme nějaký systém dimenzí, o který můžeme prohlásit, že jedna dimenze je důležitější v tom problému než druhá, tak jí můžeme dát větší váhu. Tím, že prostě ty rozdíly v těch konkrétních dimenzích budeme takhle násobit nějakou kladnou váhou. A to může být příklad třeba, když budeme mít jednoduchý příklad, budeme mít RGB vektory trojrozměrný jako barvu, budeme měřit vzdálenost dvou vektorů, dvou bodů v barevném prostoru, tak můžeme třeba zelené dát větší váhu než červené, protože to odpovídá tomu, jak člověk jako vnímá barvy. Určitě rozlišuje víc zelených odstínů než červených a tím pádem zelená dimenze v tom trojrozměrném prostoru by měla mít větší váhu než ty ostatní, modrá a červená. Není to tím pádem tak velký rozdíl, co se stane s tou geometrickou reprezentací, tím, že se to tady násobí, tak vlastně z té koule dvourozměrné, že jo, tady už jsme v L2, že jo, tady ty dvojku, tak se nám tím násobením jakoby splácne libovolně ve všech těch dimenzích, takže vlastně vypadá obecně jako elipsa nebo elipsoid, je to v vyšších dimenzích, a to ale speciální elipsa, která má osy rovnoběžný se souřadným systémem, nemůže být libovolně narotovaná. To je právě tím, že se tady jenom násobí a vlastně to násobení vlastně znamená jenom škálování přes ty dimenze. Není tam žádná rotace prostě. Pořád je to ale levná funkce, tady se akorát navíc násobí, jinak je tam furt ta suma přes dimenzi, takže tam furt ten jeden cyklus, takže to je lineární. A pořád, když máme kladný ty váhy, pořád je to metrika, protože škálování přes ty dimenze samotný nám nemění metrický axiomy. Takže to byla vážená euklidovská vzdálenost a teďka trochu zabrousíme do úplně jako jiných vzdáleností, které se běžně jako nevyskytují nebo neinterpretují jako vzdálenosti. A to jsou spíš
statistické testy, ale v podstatě jede chápat i jako vzdálenosti pro práci s deskriptorama, který vlastně reprezentují nějaký statistický rozdělení. Takže třeba Kullback-Leibler divergence, když ty dva vektory, které tam mám, budu je chápat jako statistiku na těch objektech, pro který dělám ten pravděpodobnostní hledání, tak je můžu vlastně chápat takhle, je to nesymetrická vlastně míra, když to budu chápat jako vzdálenost, která prostě vypadá takhle. A navíc je nemetrická, nejenom že nesymetrická, ale i ten logaritmus tady a to dělení mi určitě porušuje trojúhelníkovou nerovnost. Ale prostě mi to říká, jak moc neefektivní je kódovat jeden histogram jako distribuci druhého histogramu. To v podstatě říká Kullback-Leibler divergence. Něco podobného vlastně dělá Jeffrey divergence. Tady vidíte, že tady je to ale symetrizovaný aspoň. A chi kvadrát, notoricky známej, zase to jde chápat jako míru vzdálenosti mezi dvěma distribucema. A ten vzoreček vlastně v podstatě nejjednodušší. Zase je to nesymetrický rozdíl mezi dimenzema toho prvního vektoru s průměrem a celý to normovaný ještě tím průměrem. A zase to tím pádem nemetrický. Takže to jsou nemetrické vzdálenosti vycházející z nějakých statistických testů. Když se vrátím k euklidovské vzdálenosti, té vážené, a ještě to zobecním, abych nemusel říkat, že dimenze přímo mají fixní nějaký váhy, ale chci to zjemnit a chci říct, že nějaká kombinace dimenzí má nějakou váhu. To znamená, tady už zavádím korelace dimenzí, tak k tomu mi může posloužit takzvaná quadratic form distance, kvadratická forma, která je teda napsaná maticově tady, ale v podstatě je to jenom zobecněná euklidovská vzdálenost, kde navíc mám teda korelační matici M, ve které jako definuju korelaci mezi každou dvojicí dimenzí. Pokud ta matice dodržím, aby byla pozitivně definitní, tak pak je to zase metrika. Je to už samozřejmě výpočetně dražší, je to kvadratický, protože se tady násobí tou maticí, takže je to kvadratický z dimenzí. Ale dosáhnu vlastně jemnějšího modelování a potom vlastně dosažení vlastně semantiky, která je spjatá s korelacemi mezi těma dimenzema. Tady je tak notoricky známý příklad, když budu mít dva vektory, respektive histogramy výskytu různých odstínů barev, jeden z jednoho obrázku, z druhého obrázku, tak já samozřejmě euklidovskou vzdálenosti bych mohl posčítat ty rozdíly v jednotlivých dimenzích, ale tohle by, to by jako mi nemodelovalo dobře to, co chci, protože tady vidím, že je velká podobnost mezi s těma samotnýma dimenzema, respektive těma featurema, který ty dimenze reprezentují. Tady vidím, že mám dvě modrý, respektive tady je už do fialová, ale pořád je to podobný. Rozhodně je to podobnější než třeba tady ta oranžová a zelená. No ale vzhledem k tomu, že jako celý to podobnostní hledání je jako nepřesný a fuzzy a tak dál, tak člověk nemůže předpokládat, že se feature vyextrahuje přesně do té dimenze, do které jakoby má a on se mi může dostat i vedle, protože jsou tam ty nepřesné hranice a tak dále. Pak by najednou se mi to tvářilo, že to je úplně jiná barva, když bych to měřil euklidovskou vzdáleností. Kdyby se mi z nějakého důvodu posunulo barevný spektrum o jedna, jo, o jeden ten odstín a vzal bych ten samý obrázek a všechny tyhle frekvence by byly shiftnuté doprava, no tak mi tam najednou vzniknou obrovský rozdíly, protože jsem se přesně netrefil do té dimenze. Tady fialový, tady by byly tady modrý a tady modrý by byly tady světlomodrý a tak dál, ale euklidovská vzdálenost by mi to totálně hodila od sebe. No a tohle je právě příležitost pro kvadratickou formu, kdy já můžu skorelovat ty jednotlivé odstíny, že ty sousední jsou hodně korelovaný, ty, co jsou daleko od sebe, jsou málo korelovaný. Ono samozřejmě tady je to třeba ukázané jako uspořádatelný, prostě uspořádaný, ale on to navíc nemusí být uspořádaný, že na ty korelace nemusí být jako přímouměrný vzdálenost těch indexů, těch dimenzí, ale může to být úplně libovolně. No a tímhle způsobem je možno zase zrobustnit to vyhledávání tím, že jako vyměním
jeden odstín za jiný v nějakém poměru, mám tam nějakou měnu, takže dosáhnu vlastně efektivnějšího měření podobnosti. A v podstatě ta ukrovská vzdálenost, která mi představuje něco jako exact match, no to není exact match, měří se vzdálenost, to je jasný, ale z hlediska těch fitování těch dimenzí to musí být exact match, což je jakoby nesmysl v mnoha jako doménách. Tak tady jsme jako rozvolnili ten exact match i na úrovni těch dimenzí, které se spolu porovnávají. V praxi to znamená, že se mi ta elipsa, která tam vznikne, už není jako, její osy nejsou rovnoběžný s osama toho systému, ale může být libovolně natočená podle toho, jak co tady koreluje v té matici M. Tak a to ještě pořád nemusí stačit, protože ta matice M vlastně jako koreluje všechno se vším a tohle vlastně pořád nemusí mi modelovat, nebo tímhle já nemusím namodelovat úplně jako libovolnou logiku chování při mečování těch histogramů. Například tady je motivace. Určitě nechci, aby ta vzdálenost, kterou chci modelovat, mi fungovala takhle, že třeba u LP vzdálenosti, kdy se mi tady odčítají ty složky takhle salámově, tak tady mi vlastně vznikne obrovská vzdálenost mezi tímhle a tímhle, protože tady je velký rozdíl mezi nulou a jedničkou, tady je velký rozdíl mezi nulou a jedničkou, tady taky a tady taky, takže se jako vzdálenost 4. A přitom, když se na to podívám, tak je vlastně tyhle dva vektory jsou vlastně totožný až na to, že tenhle je shiftnutý o jednu dimenzi doprava. Na rozdíl od tohohle, téhle dvojice, kdy tady budu mít nulový rozdíl a tady budu mít jedničku a tady budu mít taky jedničku. Takže tady bude vzdálenost 2 a tady bude 4. To znamená, tohle jakoby z hlediska LP vzdálenosti vypadá podobnější než tohle. Přitom jako je to, nejde to po smyslu té věci. Samozřejmě může, ale z hlediska nějaké robustnosti vůči posunutí a tak dále je to nesmysl. Co s tím udělá kvadratická forma, tak tam už jsme schopni korelovat ty dimenze, takže já můžu říct, že jo, dimenze 1 hodně koreluje s dimenzí 2 a málo koreluje dimenze 1 s dimenzí tady 6 nebo 8, ale takže tohle bude mít jako relativně malou vzdálenost, což chceme, ale ještě menší vzdálenost bude mít tenhle případ, kdy já budu mít tady diskrétní reprezentaci, mám dvě hodnoty, dvě feature a tady budu mít nějakou spojitou od jednoho k tomu druhému. A tím, jak jsem to nakoreloval staticky vlastně, ta matice je statická, korelační, pro různé páry těch porovnávaných vektorů, tak se mi může stát, že tohle vlastně je podobnější než tohle. A zase vlastně konceptuálně je to nesmysl, protože tady mám kategorii nějakou diskrétní reprezentaci a tady mám nějakou spojitou, určitě by tohle nemělo být podobnější než tohle. Zase je to otázka, co modelujeme, ale dost často je to ten případ. No a s tímhle už si teda neporadí ani ta kvadratická forma. A je potřeba mít ještě obecnější nástroj pro mečování takovýchhle histogramů. Říkám histogramů, protože je to přirozený. Nějak tam korelují ty dimenze, tak říkám histogramy. Ale jako reprezentace normálně vektorová. No a to, co jako bychom chtěli dosáhnout, je, aby tahle reprezentace nebo tahle dvojice byla podobnější než tahle dvojice a zároveň i podobnější než tahle dvojice. A dosáhnout prostě takovéhle nějaké podobnosti. No a k tomu právě slouží jedna jakoby nejkomplexnější a nejdražších výpočetně vzdáleností, které se nějak používají, samozřejmě ne masově, protože je to právě drahý. A to se říká Earth Mover Distance a v podstatě je to využití, nebo je to implementace transportation problému, který je exponenciální a v podstatě se tam manipuluje. Máme dva histogramy, který od toho je taky odvozený ten název Earth Mover Distance, který představují jako dvě distribuce zeminy nebo nějaké hlíny. Když se představujeme, tak tady jsou jaký kopečky jako hlíny, každý ten histogram. A Earth Mover Distance je vlastně algoritmus, který spočítá minimální množství práce, který je potřeba přeskupení té jedné distribuce té hlíny, toho jednoho histogramu do toho druhého. K tomu se samozřejmě testují různý jakoby plány práce, work plány, flow, taky se mu říká, toky. A
z těch se prostě vybere ten nejmenší. To znamená, je to nějaký minimalizační problém, kdy přes všechny, těch exponenciálně hodně, přes všechny možný jako distribuce z jednoho do druhého, spočítám ten minimální a ta jedna distribuce konkrétní se počítá jako takhle dvojitá suma, která mi jde přes všechny políčka toho jednoho histogramu a i toho druhého histogramu, počítá nějaký vzdálenosti mezi těma políčkama. Jako není to vyloženě, ta analogie s tím stěhováním hlíny je jakoby už konkrétní, tam je to ještě obecnější. Já můžu mít různou cenu stěhování v různých dimenzích nebo v různých kombinacích dimenzí. A to se počítá, z toho se vyvede to minimum. A jsou tam nějaké okrajové podmínky samozřejmě. A je tam teda ta ground distance, což jsem teď říkal, že mezi jednotlivýma buňkama toho histogramu ten transport mezi těma dvěma buňkama má nějakou svou vlastní vzdálenost, kterou se moduluje tady jako D. Tak, když ta ground distance je metrika, tak to celý je metrika, to je dobrý, ale je to strašně drahý. Jo, obecně je to exponenciální, programuje se to lineárním programováním, simplexovou metodou. Pokud ty histogramy jsou aspoň o stejné dimenze, tak to lze implementovat ve složitosti D na třetí log D, ale pořád je to jakoby strašně drahý. Má to nějaký aplikace, když si představíme, že tady je konkrétní aplikace, kdy se naměřili nějaký feature na očních duhovkách koček a ty feature jsou vlastně vizualizovaný takovýmhle dvourozměrným histogramem. Ta mřížka je histogram, akorát není jednorozměrný, to znamená, a v té mřížce já si budu počítat počty červených, modrých a zelených bodů a můžu si představit, že ke mně, jako směrem ke mně, ten sloupeček toho histogramu, tady toho 2D gridu, jde do takové výšky, kolik je tam těch bodů a ještě navíc to mám třikrát pro ty tři barvy. Takže mám takovýhle trojnásobnej dvourozměrný histogram. No a když tyhle dvojice, jejich vzdálenost počítám právě přes Earth-Moore distance, znamená redistribuce, aby červený se dostali odsud sem a modrý odsud sem a zelený odsud sem přes nějakou vzdálenost, jakoby Earth-Moore distance nějak zadefinovanou konkrétně, tak mi třeba vyjde, že tahle dvojice je podobnější než tahle dvojice. Z nějakého důvodu, teď jako tu semantiku tam hledat, je samozřejmě spekulace, ale posloužilo to tady třeba v tomhle článku k tomu, že to prostě bylo efektivní pro ten vyhledávací problém. Ale je to prostě už extrémní vzdálenost, exponenciální nebo minimálně kubická. Takže to je MD. A pak samozřejmě můžeme taky dělat kompozice různých vzdálenostních funkcí. A to z důvodu jednak, že ta funkce, že děláme třeba nějaký kompromis na tom samém deskriptoru, měříme třeba L1 i L2, a L1 funguje v nějakém případě, L2 v druhém případě, tak můžeme udělat jakoby lineární kombinaci těchto dvou a bude to třeba fungovat jakoby, jako lepší kompromis. A nebo pochopitelně potom můžeme dělat jako multimodální vyhledávání, o tom budu mluvit úplně ještě zvlášť, a tam rovnou kombinujeme i různý deskriptory. Tady teda nekombinujeme různý deskriptory, tady máme furt ten samý deskriptor a kombinujeme jenom ty funkce na tom samém deskriptoru. Když ta kombinace je lineární, tak je to zase metrika. Tady vidíme úplně obskurní tvar, když kombinujeme L2 metriku s úhlovou vzdáleností, kde dostaneme takovou kapku, která míří jako do počátku souřadného systému, která by se takhle, kdybychom ten bod Q takhle s ním hýbali, tak ona bude se otáčet, ta kapka. Bude pořád mířit do nula. To je důsledek toho, že to je úhlová vzdálenost, ale ještě načítaná koulí. A nebo můžeme mít i nemetrický kompozice, to znamená cokoliv, co není lineární kombinace metrik, tak mi povede do nemetrických jako agregací. Takže třeba násobení určitě budou nemetriky a můžu vyrábět takovýhle různý patvary, které můžou a nemusí samozřejmě být užitečný v nějakým konkrétním problému, který modeluju. Nic mi to ale neřekne o metricitě nebo nemetricitě ten konkrétní tvar. Jo, je to sice divoký, nic mi to neřekne. Tady kapka je metrická, tohle najednou tady jako hezčí kapka není metrická, protože je to nemetrická kombinace.
Co mi ale řekne něco o metricitě, je vlastně něco jako hustota, že já bych třeba si vzal L5 metriku a vyrobil jakoby řezy, nějaký prstence, a to tak, že bych jednotkovou kouli, ale L5 kouli, vlastně ji udělal vnořený koule, vždycky ten poloměr by se zmenšil o 0,1, tady mám, že poloměr 1, tady 0,9, 0,8 a tak dál, tak dostanu takhle pěkně jako uniformní rozdělení a ta vzdálenost mi bude takhle sedět, že bude stejná. Když to udělám na nemetrice, tak najednou je vidět, že se mi spousta toho prostoru vlastně dostává do středu a jako 0,1 jakoby na okraji té koule je daleko menší, než je to ve středu. Naopak, když budu mít zase nemetrickou jako kouli, tak v tom případě to zase ta hvězda, jak jsme měli tu frakční vzdálenost, tak tady mám zase uniformní rozdělení těch prstenců a když udělám metrickou modifikaci, například to odmocním, dostanu metriku, tak zase se mi většina toho objemu té koule jako tady zhlukuje na jak vlastně na hranách, na povrchu. A uprostřed, v tom středu vlastně není nic. Tohle potom má efekt takzvané prokletí dimenze. To souvisí s takzvaným prokletím dimenze, což má negativní vliv na indexování takovýchhle dat. Ale teď jenom pro informaci, že ta geometrie těch tvarů, o kterých se tady bavíme, těch koulí, je jedna věc a jakási hustota a topologie v podstatě je druhá věc. Tak, dneska žijeme v době hlubokých neuronových sítí. Před více než 20 lety se ještě před hlubokýma sítěma se zkoušely obyčejný třívrství backpropagation architektury pro modelování úplně obecných podobností. To znamená elegantně, už tehdy, dneska to je samozřejmě líp, ale už tehdy se zkoušelo místo nějakého předem daného vzorečku, který se musí prostě nadizajnovat ručně, nějaká, já nevím, LP vzdálenost a tak dál, nebo něco, nějaká třeba kvadratická forma, kde musím ručně nějak vyplnit tu matici korelační, tak co prostě to nechat na datech. Jo? Vzít prostě obecný schéma neuronové sítě, třívrstvé backpropagation neuronové sítě a naučit tu síť příkladama, ať si ten vzoreček vymyslí sama. Což se dneska děje jako v hlubokém učení, akorát se to neděje s podobnostníma funkcemi, ale děje se to pro klasifikaci, detekci a tak dále. Tak před těma 20 lety to moc nefungovalo, protože ty jako mělký sítě moc neumí generalizovat, navíc ten problém se dá velmi, velmi dobře overfitovat, ale jako ten nápad samozřejmě byl zajímavý a byl takový, že tu dvojici těch vektorů, pro kterou chci měřit vzdálenost, tak dám jako vstup do první vrstvy té sítě, mám nějakou referenční vzdálenost, kterou chci, aby ty dvě reprezentace měly, mám trénovací data, no a backpropagation způsobem jako učím tu síť, no a pak na testovacích datech samozřejmě už bych měl počítat ty vzdálenosti bez toho, že bych je znal a prostě mělo by to generalizovat. Tohle moc nefungovalo, byl tam overfitting, nekonvergovalo to, bylo to náchylné taky na ty data trénovací, když byly ty trénovací data nekonzistentní, tak se nemohlo konzistentně natrénovat ta síť a tak dál, ale jenom jakože vlastně jde ten problém modelování podobnostní funkce vzít nebo převíst na machine learning problém. A dnes to určitě jde daleko líp, než to šlo před těma 20 lety. Tak, a tam to bylo teda pořád na vektorech. Teďka se jako přepneme do časových řad, sekvencí. A tady je zase vidět nějaká motivace. Když budu mít dvě časové řady, tady tu červenou a tu modrou, zase je to jenom jako vizualizace časové řady, zase je to v podstatě jenom sekvence čísel, akorát to není vektor, nemá to zafixovanou dimenzi, každá ta časová řada je jinak dlouhá, proto tady jsou jinak dlouhý, ale jinak to můžeme zase vizualizovat takhle graficky, proč to není jako histogram, ale je to vlastně časová řada takhle, no protože tady vlastně defaultně se předpokládá korelace v čase, znamená dimenze jdou po sobě v čase a tím pádem
i ty featurey, které ty dimenze reprezentují, jsou korelovaný v čase, nemůžou se mi měnit náhodně v čase, ale spíš tam bude nějaký spojitější průběh, proto taky časový řady a ne jen tak řady. No a tady je vidět, jak funguje euklidovská vzdálenost, budu chtít měřit podobnost těchto dvou časových řad. Vidím, že mi to prostě tak, jak ona je napsaná a zadefinovaná, že mi to po těch složkách odčítá, pak to celý sečte. A tady vidíme na těch dvou řadách, že vlastně ten rozdíl zase bude velký, protože tenhle kopec v modré mi tady sedl na nějaký údolí v červené a naopak kopec v červené mi sedl tady na zase údolí v modré a tím pádem jako byl mi velký extrém. Přitom bych zase podobně jako v případě těch kvadratických forem vlastně chtěl, aby tyhle dvě časové řady byly ohodnoceny, že jsou velmi podobné, až na to, že tahle prostě je posunutá v tom čase. A plus ta červená má navíc ještě nějaký průběh za tím kopcem, kdežto ta modrá už ne. LP vzdálenost mi tohle není schopna jakoby detekovat a proto jako vznikla spousta takzvaných alignment, sequence alignment algoritmů, který právě zarovnávají ty dimenze dvou časových řád tak, aby se vlastně optimalizovala ta jakoby fitovací funkce, nebo tak transformační funkce z jednoho do druhého, nebo jak tomu budeme ji dál nazývat. A v případě časových řád je taková nejznámější obecných časových řád, je nejznámější dynamic time warping distance, která přesně jde po smyslu toho, aby se minimalizoval ten rozdíl, a dosáhne se toho, že kopec je namapovaný na kopec, to znamená, tahle dimenze se neodčítá od téhle, ale od téhle. To znamená, to, co tady spojený čárama, to se od sebe odčítá, pak se to nakonec agreguje. Tady mám tupý odčítání nominálních dimenzí, tady mám odčítání na alignovaných dimenzí na sebe přes nějaký alignovací, zarovnávací algoritmus. Tohle je úplně obecný algoritmus na libovolný časový řady. Můžou to být číselný samozřejmě časový řady, ale můžou to být i nečíselný časový řady. Tam se zadefinovává pro ten datový typ toho elementu v té časové řadě, což teda může být číslo nebo cokoliv jiného, se zase zadefinovává nějaká ground distance a celý vlastně ten schéma té dynamic time warping distance je tím pádem obecný pro jakýkoliv časový řady. Samozřejmě jediný, co tam musí být společný, je ten čas, že to je časová řada a dává smysl vlastně chápat nebo hledat vlastně monotónní alignment. Monotónní alignment, monotónní zarovnání je takovýhle, jak tady vidíme. Znamená, jakoby roztáváme nebo smršťujeme jednu časovou řadu vzhledem k té druhé, ale nesmíme ji roztrhnout a jít v čase zpátky. To je v podstatě jako laicky řečeno. Formálně vlastně je to zadefinovaný tak, že máme ty dvě časové řady, vyrobíme jakousi matici, tohle obecně pro alignment algoritmy, jakýkoliv, nejenom tady tu dynamic time warping distance, a počítáme jakousi cestu, což je vlastně to finální zarovnání, který nám mapuje dimenze z jedné řady na dimenze v druhé řadě, ale ta cesta musí vypadat nějakým předepsaným způsobem, a to třema podmínkama. Jednak, že začíná se zarovnávat na prvním elementu první řady a prvním elementu druhé řady a končí se posledním první řady a posledním druhé řady. To znamená, začíná to tady vlevo nahoře, končí to vpravo dole. To je boundary condition. Pak máme spojitost, že ta cesta, že to zarovnání bude v té matici spojitý a tím pádem nedojde k tomu, že se zarovná jenom malinký kousek v jedné řadě a zbytek se bude ignorovat. A poslední je monotónnost, že ta cesta jakoby je monotónní, vypadá jako monotónní funkce u té matice, že se mi nebude vracet právě v čase. No, když chápu ty dimenze jako čas, tady i tady, tak jdu v čase dopředu, anebo stojím, ale nemůžu se vracet zpátky. No a tohle vlastně mi definuje to monotónní zarovnání, kdy já jsem vlastně, mi to umožňuje hledat cesty, které jakoby chápou ty časové řady, jako kdyby byly z gumy a buď tu gumu natahujou, nebo ji smršťujou vzhledem k té druhé časové řadě, až se najde ten optimální alignment.
ten se veme, zagreguje se a to je ta finální vzdálenost vlastně mezi těma řadama. Tak. Celý se to řeší, nebo obecně tyhle alignment algoritmy se řeší dynamickým programováním, na tady, že ta matice je obligátní, takže to celý má, má to celý kvadratickou složitost, je tam tahle matice. Obecně ten vzoreček je jednoduchý, je to minimalizace přes všechny cesty, které tady můžou existovat a vlastně je to zase jakási zobecněná L2 vzdálenost, pokud teda budu brát tu číselnou variantu těch časových řad, tak se tam použije jednoduše vlastně L2 ground distance, respektive ten bez té odmocniny, ta odmocnina se použije až na tu sumu v té cestě a tím pádem dostanu euklidskou vzdálenost pro jako speciální případ DTV. Ta DTV, dynamic time warping distance, nebo obecně alignment algoritmy, tím, že takhle jako rozvolnili to mečování, že se může sice monotónně, ale jakkoliv namapovat jedna časová řada na druhou, tak tam může docházet k různým anomálím, kdy se mi první dimenze jedné časové řady namapuje na všechny dimenze té druhé časové řady a ta poslední dimenze té druhé na všechny dimenze té první a dostanu jakoby v té mapovací matici takovýhle tvar. Ta cesta jde takhle úplně doprava a dolů, nebo úplně dolů a doprava. A to je vlastně ta anomálie. To je vlastně jakoby, ano, je to optimální zarovnání, ale je jako nepřirozený. Zase to musí sledovat nějakou přirozenost. Takhle bych mohl namapovat dvě úplně různé časové řady a budou vypadat jako že jsou si podobnější než dvě podobné časové řady. Takže z tohohle důvodu, aby se takhle dalo kontrolovat ta míra anomálí, která je vlastně povolená, tak se dá omezit prostor pro tu warping path, pro tu cestu zarovnávací do nějakého regionu, například jenom do nějaké vzdálenosti kolem diagonály. Když vemu diagonálu samotnou, tak tam je to právě ta euklidská vzdálenost, tam je to vyloženě i ta dimenze s i tou dimenzí, tak vlastně to mi skonverguje do L2 vzdálenosti, ale můžu tady dát nějakou toleranci, to znamená, můžu od toho diagonálního zarovnání, to znamená i ta s i tou, dát plus minus nějaký omega. Že se mi to může trochu zpomalovat nebo trochu zrychlovat, ale ne moc. Už mi to nemůže vylíst sen třeba 50, ale jenom třeba o 5. No a buď tady tenhle region omezující můžu definovat jako pás, tomu se říká Sakoe Shiba Band, nebo to může být třeba takovýhle, tomu se říká paralelogram, kdy ze začátku tu toleranci dávám malou, protože začínají jakoby ze stejného, ve prostředí mají největší toleranci a pak zase ke konci zase menší. Jsou různý samozřejmě parametrizace. K tomu vlastně ty důvody jsou celkem jasný a nechci, aby se mi tenhle hrb zarovnával s nějakým hrbem v té červené, který je velmi daleko od tohohle. To znamená, kdyby tady byl ještě jeden hrb, tak aby ten modrý už se nezarovnal s tímhle, ale aby se vždycky zarovnal s tím, který je do nějaké vzdálenosti v čase. Takže ten červený je dostatečně blízko, to znamená od té diagonály, jakoby to zarovnání, tady vidíme, že to je třeba, nevím, 5, ale kdybych to chtěl mečovat tady, tak už by to bylo třeba 30 a to už je moc. Takže tímhle to můžu jakoby naparametrizovat. Má to potom docela dobrý jako výpočetní efekty, protože tím, že to omezím do takovéhohle pásu s konstantní tady šířkou, buď tady nebo tady, tak jsem vlastně zjednodušil složitost počítání DTV. Je to sice tam sice konstanta, tady je to nějak, jakoby ten pás je nějak široký, ale jinak je to vlastně lineární problém. Takže najednou se mi kvadratický počítání celé té matice změní na lineární počítání jenom konstantního pruhu kolem té diagonály. Takže najednou to bude jakoby levně počítatelný a navíc vlastně kontrolujeme semantiku toho alignmentu. Další z vlastně sekvenční vzdálenosti jsou podskupina řetězcové vzdálenosti. Řetězce jsou samozřejmě zase časové řady, akorát symbolický časové řady, nemáme tam čísla, ale máme tam znaky a neodčítáme čísla od sebe, ale mečujeme ty znaky. Jo. Editační vzdálenost, notoricky známá, alignment vzdálenost,
kdy máme zase tu matici, pořád jsme v tom dynamickém programování, zase tam je, máme tu cestu, ta cesta vlastně zase hledá nějaký alignment, vkládání mezer buď do jedné nebo do druhé v podstatě a při tom mečování samotným potom jakoby ještě replacement těch znaků, takže v podstatě to pak jde zadefinovat klasicky, jakože to je nejmenší počet operací potřebných skonvertování jednoho řetězce do druhého a ty operace jsou vložení znaku, vymazání znaku a náhrada, ale celý to jde samozřejmě realizovat tady tím alignmentem. Takže tady je vidět, že třeba máme nějaký dva řetězce vyjadřující sekvenci DNA, tenhle a tenhle, a že jo, ta nalezená už cesta optimální, vlastně mi to změří, že jo. A mi mečuje, když mi mečují znaky, jdu po diagonále dolů, když mi nemečuje ten první s tím druhým, což AT mi teda mečuje, tak jednou, po druhý, když mi nemečuje C s G, tak já vložím mezeru sem a pokračuju dál, tady mi G a G už zase mečuje, zase jdu po diagonále, teďka na druhou stranu mi zase nemečuje, nebo tady teďka Tčko mi mečuje zase a teď mi zase nemečuje Ačko s Tčkem, zase vložím mezeru sem, tady už mi Ačko s Ačkem zase bude, zase to je meč a pak už Cčko s Tčkem mi nemečuje, takže nejdřív vložím mezeru na jednu stranu, na druhou a jsem tam. Takže dostanu editační vzdálenost 4, že jsem tady 4x nešel po diagonále, ale šel jsem jednou horizontálně, 2x horizontálně a 2x vertikálně, takže to je 4. Z hlediska té interpretace je to opět alignment. Zase vlastně mám jako mečování jakoby dimenzí, tak v tomhle případě to nejsou dimenze, ale jsou to ty znaky s nějakou pozicí v tom stringu. A tam vlastně vkládám ty mezery. Editační vzdálenost je metrická, zase je drahá, vlastně kvadratická, respektive m krát n, podle toho, jak mám dlouhý ty řetězce. Jo, dá se používat v mnoha aplikacích. Samotná editační vzdálenost je příliš jednoduchá na to, aby se třeba používala zrovna s takovýma biologickýma aplikacema na geny nebo na proteiny. Tam jsou speciální, o kterých budu mluvit za chvilku, ale na jednoduchý aplikace typu překlepový slovník je editační vzdálenost úplně dostačující. Hemingová vzdálenost je vlastně taky patří do tady těch alignment, akorát nedovoluju insert, delete, ale jenom replace. A tím se mi zjednoduší na úplně obyčejný XOR pro bitový řetězce. Je to vlastně velmi jednoduchá vzdálenost. Zase už mi jde jenom po dimenzích a jenom mečuje match mismatch. Takže to je v podstatě ekvivalent LP vzdálenosti, tím pádem je i levná. Už to není alignment, nepotřebuji dělat tu matici tady, počítat, stačí mi v podstatě tady diagonála, takže jenom N. A je to zase metrika. Longest common subsequent, to je další taková sekvenční vzdálenost, která teda měří podobnost a měří vlastně pro dvě sekvence nejdelší společnou podsekvenci, což třeba tady na tom proteinu zase vidíme jedna DNA sekvence, druhá, a to červený, to je ta nejdelší společná podsekvence, která se nalezla tou longest common subsequence. Subsequence není substring, je to prostě jakákoliv podsekvence a je to ta nejdelší, takže TCTAC. Vidíte, že ta podsekvence je úplně, jakoby má jiný mezery tady a jiný mezery tady, ale našla se. Tak, zase je to dynamické programování, opět je to alignment, zase je tam ta cesta, vkládají se tam nějaký mezery, furt je to do kolečka to samý. V tomhle případě to není metrický, protože jednak je to úplně podobnost, jako to znamená, čím větší číslo, tím je to podobnější, takže není to vzdálenost ani. A i kdybychom to převrátili do vzdálenosti, tak nebude tam platit trojúhelníková nerovnost, protože to vlastně v podstatě zanedbává ty nemečující části. Jako nedělá to, nepočítá to penaltu za nemeč, ale naopak počítá to ocenění za meč. Takže to je vlastně něco podobného, jako jsme měli u těch nemetrických vzdáleností toho kentaura. Už se tomu tady vracíme, ale tady se tomu vracíme teda konkrétně.
Longest Common Subsequence je přesně to, co se dělo při mečování kentaura koněm anebo člověkem. Vybere si tu nejdelší společnou podsekvenci, to znamená největší společný kus té věci a ten ostatní zanedbá. To je přesně to, co se dělo při mečování kentaura a tam se narušila trojúhelníková nerovnost, takže tady taky. Tak, opět je to MN složitost, protože matice. Ty biologické vlastně varianty tady těch alignment měr vycházející z editační vzdálenosti nebo z DTV nebo Longest Common Subsequence, tak jsou vždycky obohaceny o nějaké další struktury, které modelují vlastně biologické nebo chemické vlastnosti těch fenoménů, které se tím modelují. Takže třeba tady mám ukázku dvou typů alignmentů, globální a lokální. Globální alignment, takzvaný Needleman-Wunsch, když vemu dvě sekvence proteinů, tady těch písmenek je víc, je jich 20, možná jich ne 4 jako u DNA, tak prostě u proteinů jich 20 aminokyselin a srovnám jednu sekvenci s druhou a udělám to globálně, to znamená namečuju všechno na všechno, tak jako bylo DTV třeba, tak se mi nalezlo takovýhle zarovnání a to mi znamená, že tady jedna kyselina a tady není nic, tady prostě je mezera. Mezera znamená, že prostě se nenalezl ten meč v té protudanou kyselinu. Takže tady je skóre minus 7. P se nenalezlo minus 7. Tady se našlo meč, total meč, takže plus 8. GG je plus 6, tady najednou ten samý meč, jakoby je tady meč. Kdybychom to brali jako editační vzdálenost, tak by tady nebylo rozlišení, byla by to prostě meč a meč a tady je to ale vidět, že jsou dvě různé hodnoty a to je právě tím, že v těch biologicky specifických rozšířeních těchto algoritmů máme ty další biologické míry a je tady třeba nějaká skórovací matice, která řekne, co to přesně znamená meč H a H. Je to vlastně pravděpodobnost toho, že ta první aminokyselina zmutuje do té druhé. No tak, že H mi zmutuje do H, to nemusí mutovat, to už tam rovnou je, takže ta pravděpodobnost jako je vysoká a to se jako projeví tady na vysokém skóre 8. G, že mi zmutuje do G, to je taky vysoký, ale už je to třeba nižší, protože přece jenom se může stát něco s tím G jinýho než tím H, je to jenom plus 6. Je to v té matici prostě takhle nadefinované. Že mi I zmutuje do ničeho, je velmi nepravděpodobný, proto je tam minus 7, tady to znovu. Že M do L, to je docela pravděpodobný, plus 2, G do G, zase 6 a tak dále. A když se to celý potom sečte, tak je to minus 16. Takže to je poměrně dost jako vzdálený od sebe. Čím menší tady je číslo, tím jako je to, tady to není vzdálenost, ale tady je to porovnost. Takže porovnost minus 16 je malá porovnost. Lokální alignment, ten vlastně dělá na těch samých sekvencích tady, co máme, tak v podstatě dělá to samý, ale lokálně. To znamená, je to něco podobného jako ta Longest Common Subsequence, kdy se jakoby upřednostňuje meč před mismatchem. Takže tady se najde, že tahle krátká LGL, no tady to je teda LGL sekvence, když se jí veme jenom kousek, nějaká podmnožina, a ten se namečuje zase na nějakou podmnožinu toho druhého, tak vlastně to může vést ve velmi dobrému molekulárnímu alignmentu. Například tady budu mít plus 16, protože mám tady 8, 6, 2. A vlastně to znamená, že tyhle dvě sekvence se v nějakém kousku velmi podobají a tohle má samozřejmě nějaký biologický dopady. Já nepotřebuji, aby se mi celý dva dlouhatánský proteiny celý podobaly, ale jenom nějaký kousky v nich, protože ty kousky něco dělají, nějak fungují, mezi sebou interagují. Tak proto vlastně lokální alignment má daleko větší míru použití v aplikacích než globální alignment. Tak, takže to jsou biologický. Pak se dostaneme k množinovým vzdálenostem, kdy deskriptor není ani vektor, ani sekvence, ale prostě obecně množina. A může to být chápat jenom úplně jako nestrukturovaná množina elementů a pak se tam se velmi často používá takzvaná Jacquardova vzdálenost, což ona v podstatě měří jenom normovanou velikost průniku těch dvou množin. A to jde použít velmi, velmi vhodně na mnoho aplikací. A je samozřejmě poměrně hrubá, protože velikost průniku není nic, co by mě nějak jemně popisovalo semantiku těch množin. Je to fakt jenom sčítání elementů v průniku a v tom doplňku. Takže třeba, když budeme mít model zadefinovaný tak, že deskriptor je množina klíčových slov a budu mít dvě množiny klíčových slov, tady tuhle cat, dog, mouse, keyboard, mouse, tak
ta žakardová vzdálenost, což je teda jedna minus ta normovaná velikost toho průniku, to znamená průnik těchto dvou množin je, v tom průniku je co? Jenom aus, to znamená jedna, podělený vlastně tím sjednocením, to je 4, takže mám 1/4, 1 minus 1/4 je 0,75, takže vzdálenost těchto dvou množin je poměrně vysoká, nejsou úplně disjunktní, ale jsou poměrně dost, mají malý průnik, takže to je 0,75. Tohle je samozřejmě jenom příklad, který tady jde nakreslit na slide. Můžete si místo tady množiny klíčových slov představit třeba množinu URL jednoho uživatele, množinu URL druhého uživatele a měřit podobnost uživatelů podle toho, jestli chodí na stejný URL nějak v prohlížeči třeba. A na základě toho modelovat preference uživatelský, že jeden si něco koupil, tak to navrhnu i druhýmu a tak dál a už nad tím stavět nějaký recommender systém třeba. Ale ta žakardová vzdálenost tam je tam potom vevnitř. Další vzdálenost už není tak jako jednoduchá, už je taky vlastně zase kvadratická. Ta žakardová vzdálenost vlastně lze vyrobit jako lineárně. Pokud to mám tam nějak pěkně uspořádaný, ty elementy může být lineární, pokud ne, tak samozřejmě zase taky kvadratická, ale může být lineární. Hausdorffova vzdálenost, ta je vždycky kvadratická a ta vlastně měří, ta už pracuje s nějakou strukturou těch množin, že v množinách jsou ty elementy, u kterých jde měřit vzdálenost k jiným elementům a hledá se vlastně v Hausdorffově vzdálenosti nejvzdálenější nejbližší soused, což znamená, že pro každý element jedné množiny hledám nejbližšího souseda v té druhé množině a tuhle dvojici, z těchto dvojic nejbližší sousedy mezi těma dvěma množinami vemu ten největší. A to sami ještě pak udělám z druhé strany, aby to bylo symetrický a vemu zase ten větší. Takže tohle je vzdálenost, která takhle jakoby vlastně má v sobě dva cykly v podstatě. Mám tady minimum a maximum. Nejbližší soused za z nich ten největší. A můžu si to tady demonstrovat na příkladu otisku prstů. Když budu mít množinu bodíků dvourozměrných, který mi takhle popisují jeden otisk prstu, jinou množinu, která popisuje tenhle otisk prstu. Samozřejmě musím je mít ve stejným souřadným systému, takže si je jakoby takhle dám přes sebe a teď na tom změřím tu Hausdorffovu vzdálenost, to znamená, ke každému modrýmu hledám nejbližší červený, z nich vemu ty nejvzdálenější dvojici a ke každému červenému hledám nejbližší modrý a z nich zase vemu to nejvzdálenější dvojici a z těch dvou nejvzdálenějších dvojic vemu to nejvzdálenější dvojici, tak mi vyjde tahle vzdálenost. Takže je to vlastně jakási selekce, není to agregace ve smyslu sumy, ale je to agregace ve smyslu selekce. Takže vemu ze všech možných dvojic, který tam najdu, nejbližších různobarevných teček, vemu tu nejvzdálenější. A tohle je ta výsledná vzdálenost, tahle konkrétní. Tohle jakoby všechny tyhle vzdálenosti jakoby ignoruju a beru tuhle vzdálenost jako tu výslednou. A tak, jak jsem to tady ukázal na tom příkladu, ta aplikace je zase jasná. Na rozdíl od těch ostatních podobnostních měr, kdy já upřednostňuji podobnost a ignoruju vlastně nepodobnost, to se tady dělo při tom lokálním zarovnání těch proteinů třeba, tak tady to dělám naopak. Tady mám nějakou konzervativní aplikaci, kdy já si musím být natolik jistý podobností celé té množiny, nejenom kousku, že vlastně vemu ty nepodobné kusy té množiny. A tady je úplně jasný využití. Musím si být velmi jistý, že dva otisky jsou fakt od toho samého člověka a proto vlastně celý to mečování zjednoduším na to, že se ptám, jestli tahle vzdálenost, to znamená vzdálenost těch nejméně podobných bodů, které tam jsou, dvojici teda, je ještě dostatečně malá na to, abych je mohl prohlásit, že to je ten samý člověk a tím pádem to má samozřejmě důsledky buď kriminální nebo autentizační nebo podle toho, na co ty otisky používám. A nemůžu si dovolit říct, tak budu ignorovat nepodobnost a řeknu, jo, tady tyhle jsou úplně stejný, takže je to ten samý člověk. Tak to není pravda. Takže tady je to ten opačný extrém, kdy chci jako konzervativně modelovat podobnost jako něco, co je kritický. No. Tak, takže to je Hausdorffova vzdálenost. Pak mám různé vzdálenosti ještě na podobnostech, které třeba vychází z těch vektorových, tak třeba, jak jsem měl kvadratickou formu, tak já na sekvencích nebo na množinách nemůžu definovat kvadratickou formu, protože tam jednak tam nemám čísla, jednak tam nemám dimenze, ale můžu vlastně to jakoby skonvertovat do té kvadratické formy. A to tak, že
že když mám nějaký nazhlukování feature třeba tady v obrázku do nějakých reprezentantů, to jsou tady ty kolečka, a takhle to mám pro všechny obrázky, tak pak jsem schopen konkatenovat jakoby ty dva obrázky k sobě a pak měřit vlastně sobě podobnost. To znamená, to je to, co se děje tady. Já zkonkatenuju jakoby nějaký váhy, které jsem tady spočítal, to jsou tady poloměry těch kouliček, a tyhle dám je k sobě. Do korelační matice vlastně napočítám vzdálenosti mezi středama těch koulí, to jsou tady ty čáry červený i modrý, ale mezi všema, mezi celým tím konkatenovaným, tou konkatenovanou dvojicí. No a pak na to můžu vlastně počítat kvadratickou formu a přitom měřím kvadratickou formu na dvou různě velkých množinách nečísel, nějakých prostě featureů. Tady to jsou nějaký featurey. To se samozřejmě zase musí počítat přes nějakou ground distance a tak dál. Tady ground distance je nějaký D a přesto se právě počítá ta korelační matice. Takže vlastně ten koncept, to schéma kvadratické formy se dá využít i pro nevektorový vzdálenosti a má to pak ty samé vlastnosti. Zase, když je to pozitivně definitní, tak je to metrická, dokonce ptolemaická vzdálenost a tak dále. Takže i na takhle složitý reprezentace, jako jsou obecní množiny, nějak dál strukturovaný, jde použít vektorový třeba, původně vektorový vzdálenosti, když se tam semantika promění. Další množinový vzdálenosti, ale tady už to spíš zavání taky těma alignmentama, zase těma zarovnáníma řetězcovejma nebo řadovejma, tak je zarovnání polygonů třeba. Jo, prostě tady šňůrek s korálkama, prostě polygonů. A zase mám zase jakoby reprezentaci třeba proteinů, akorát není řetězcová, ale je 3D. On se říká strukturální reprezentace, nějaký molekul, v tomhle případě proteinů, a já chci je zarovnat geometricky tak, jak to nejlíp jde. To znamená, tady se mi podařilo nějakým algoritmem zarovnat ten modrej do toho červeného, takže to takhle mečuje ten kousek. Zase je to nějaké lokální zarovnání, tohle se nezarovnalo, tohle se nezarovnalo, tohle se nezarovnalo. A to lokální zarovnání mi produkuje nějakou vzdálenost, nějakou podobnost nebo vzdálenost. Tím, že to je lokální, tak je to pravděpodobně nemetrický. Zase jsou tam hodně ty biologické aplikace, je tam nějaký dvoufázový proces toho zarovnávání, kdy se nejdřív dělá extrakce a pak extrakce na těch proteinech do sekvencí a pak se vlastně se zpětně dělá alignment na těch samotných 3D strukturách. Další, už poslední, je vlastně podobnost na grafech, kdy já můžu měřit že ta struktura nebo ten deskriptor už není množina, ale už je to graf. A můžu samozřejmě chodit nějakýma nejkratšíma cestama v jednom jediném grafu a měřit podobnosti jako okolí nějakých uzlů, ale můžu zase vzít jeden graf, druhý graf a měřit třeba jejich stromovou editační vzdálenost. Tree edit distance, vychází to z normální editační vzdálenosti, akorát místo mazání, vkládání a přejmenování znaků, tady mám mazání, vkládání a přejmenování nodů těch stromů. To znamená, můžu dojít, já zase měřím cenu transformace z jednoho stromu do druhého, akorát tam nemanipuluju se znakama, ale s celýma podstromama. Odsud dojít sem. Samozřejmě tím, že ještě graf je složitější struktura, tak i složitost 3D distance je větší. Je to vlastně n na čtvrtou vzhledem k počtu uzlů n. Můžu takhle třeba měřit strukturální podobnost XML dokumentu nebo JSON dokumentu. Zas to záleží na té aplikaci, pro kterou bych to používal. Tak a ty kombinované vzdálenosti, o těch už jsem trochu mluvil, ale tady, aby to dávalo trochu smysl, tak můžu pro samozřejmě robustnější podobnost, můžu mít vlastně deskriptor složený z nějakých subdeskriptorů, to potom vede na ten multimodální vyhledávání a můžu například dělat takzvané multimetriky, kdy tady mám nějaký dílčí metriky, každá je navázaná na nějaký dílčí deskriptor, to znamená, když to vemu příkladem, tak tady mám prostě nějaký 3D modely, ale ke každému tomu 3D modelu mám víc deskriptorů, nejenom jeden, tak tady mám dva. Tady mám deskriptor, který se jmenuje depth buffer a silueta.
K tomu debufferu patří jedna vzdálenost, siluetě druhá vzdálenost. Debuffer, tak jak je tady vidět, je nějaká bitmapa hloubky projektovaných jakoby těch voxelů, nějak narotovaných těch 3D modelů, to znamená, mám nějakou hloubkovou mapu a silueta je nějaký obrys, obtah, zase nějak narotovaný, protože ty všechny ty modely jsou nějak kanonizovaně narotovaný, aby to bylo srovnatelné potom spolu. No a mám tyhle dva deskriptory a kdybych použil jeden zvlášť nebo druhý zvlášť, tak pro vyhledávání mi ani jeden z nich nedá optimální výsledek, protože tady dostanu dva vlastně falsity, tady nějaký vojáčka, robota a přitom jsem hledal formuly, zase hledám formuly před siluetu, tady zase dostanu 4 falsity, nedostanu formule, ale nějaký něco jiného. A když to zkombinuju, navážím to, že půlkou do té finální vzdálenosti přispívá ten první model a půlkou ten druhý, tak najednou dostanu vlastně optimální chování, že se mi vždycky zapojí kus toho ten jeden subdeskriptor a jako doplňuje ten druhý deskriptor vlastně. Takhle to je pak jakoby interpretovat zpětně. Tak. A to vlastně bylo pro dnešek všechno a víc na tohle téma budu probírat s zvláštní přednášce, která právě bude o multimodálním vyhledávání a tam se to rozebereme do větší hloubky.